tomhle pohledu na krásný kopce se mi vybaví krásné vzpomínky, kdy jsem tady vlastně začínal, startoval jsem do hor s Tomášem Rinem, kdy jsme lezli na Grandjora, nebo s Honzikem Doudlevským. Pak jsme vlastně začali startovat do těch velkých kopců od Patagonie. No a s Honzou Doudlevským jsem třeba vyrazil na krásný kopec Kapuru, kde jsme si užili parádní kus lezení. Takže odsaď to vlastně všechno začíná. Tady je vlastně někde start. Kapura, to byl krásný zážitek vlastně s Honzou Doudlevským. Patřilo to do takového souboru tří expedic, který jsem si vymyslel s Honzikem a zrealizoval. Byl to v podstatě výjezd nejprve do Pakistánu, stihnu během jedné sezóny vlastně tři výpravy. Do Pakistánu, kde vlastně na nás čekal neslezený kopec nebo neslezená cesta právě na tu Kapuru. Vlastně mělo to takový jednotící prvek. Všechny ty kopce byly nádherný. Za druhý jsme to zkoušeli líst alpským stylem. A za třetí jsme tam na každý ten kopec chtěli udělat svoji novou cestu. Takže Kapura, to byl ten začátek, to byl ten správný start, kdy jsme se správně navnadili a kdy se zadařilo a v tu chvíli vlastně jsme měli takový ten drive pokračovat i s dalšíma výstupama. Po Karakoram Highway stoupají všichni lezci. Jejich cílovou adresou jsou 8000 štíty v okolí ledovce Baltoro. Tudy se většinou jede i na Nanga Parbat. Tudy vede cesta na Kapuru a Gašerbrumy. Ty barevně splineš krásně, Niku. Tudy jedou dnes čeští horolezci Jan Doudlevský a Marek Holeček, aby zdolali 6200 metrů vysoký štít Kapura. A tudy pojede i Zdeněk Hrubý, aby se později s Holečkem pokusil o 8000 Gašerbrum 1. Hornaté území Baltistánu má nejasné hranice s Indií, sousedí se severními provinciemi, kde vládne chaos a nejistota a kam moc centrální vlády příliš nezasahuje. Usáma bin Ládin byl dopaden v Abbottabadu, asi půl cesty mezi Islamabadem a Skardu. Už se začínají modlit. Přístup k horám není jednoduchý, nicméně i primitivní silnice ho výrazně zkracuje. Někdy ani ostrý rejt terénního auta nestačí. Na tisný ústě. Před několika lety na této silnici zahynul čínský horolezec, který měl už vylezeno 13 ze 14 osmitisícovek. Jel si pro poslední K2 a zabila ho nikoliv lavina nahoře, ale kámen spadlý na silnici. Klíčový most přes Indus umožňuje spojení hlavního města Baltistánu Skardu s Úše. Ježiši, rychle matracovník. Stihnu to.
Nejenže benzín se tady musí načerpat ručně, ale i ta klika moc nedrží a načerpat plnou nádrž dá práci. Ale jsou země, kde ani tato technika nefunguje a benzín se nosí v kýblu a cedí se přes punčuchu. Huše je poslední výspou civilizace na cestě ke Kapuře. Jedním z cílů byl prvovýstup na Kapuru, poměrně málo známý vrchol, který nepochybně Máru napadl, když tento krásný skalní štít zahlédl, takže možná je z toho shodou okolností. A povedlo se jim tam v alpském stylu vylézt naprosto perfektní, těžkou a takovou elegantní cestu, takže myslím si, že to byl zase takový příspěvek na tu listinu těch krásných cest, co naši lesci dosáhli. Najímání nosičů v Pákistánu bývá ošemetnou záležitostí. Na trhu práce se kříží zájmy expedice se zájmy nosičů i jejich organizací. Výsledkem jsou podivná pravidla, počítající expedice ne na dny, jak je zvykem například v Nepálu, ale na etapy. Jejich délky jsou, zejména při postupu ledovcem Baltoro, předem definovány. Ujde-li expedice dvě etapy za den, zaplatí zkrátka dvakrát. Jednání s nosiči bývá provázeno agresivitou, jejíž příčinou bývají místní zvyky i náboženství. V islámu, v náboženství, které sám vyznávám, je uzavírání obchodních smluv přísně definováno. Imám nás učí, že jakákoliv vážnější smlouva musí být uzavřena písemně a že musí být stvrzena dvěma svědky. V případě svědectví jsou dvě ženy rovny hlasu jednoho muže. Ať se smlouva týká čehokoliv, měla by být formulována písemně a obsahovat jména svědků. Tak nás to učí islámské právo. Ale lokální lidé tady v okolí neumějí často psát, a tak se dohoda uzavře jen ústně a bývá stručná a jasná. Dám ti 100 rupí za to a to. A oba tomu věří. Ale tohle není správné a může to vést k pozdějším problémům. Islám, a nejenom šítský, který zde převažuje, jasně říká, že i když jde o 100 rupí, smlouva má být písemná a obsahovat svědky. Ve velkých městech jako Islamabad jsou ženy na ulicích běžně k vidění. Tady v Baltistánu máme ale tradici, která neumožňuje ženám opustit dům a vydat se na tržiště nakupovat, než kvůli jednat s cizinci a organizovat expedice. Pro Islamabad, jak jsem říkal, ale toto pravidlo neplatí a ženy tam podnikají a volně se pohybují. I u nás ale začíná vzdělávání žen ve školách. A myslím, že se vzděláním souvisí opuštění starých pravidel a umožnění svobody pohybu i podnikání pro ženy. Ale nějaký čas to ještě potrvá. Většina muslimů na světě se modlí pětkrát za den. Šítům tady v Baltistánu stačí modlitby tři. Modlitba je velice důležitou součástí naší víry. Imám nás učí si při modlitbě symbolicky očistit ruce a sklidnit se ke kontemplaci. Pak jsme čistí a jsme schopni se v modlitbě setkat s naším Bohem Aláhem. Když nejste řádně skoncentrováni, když nemyslíte na Boha, ale na biznis nebo jiné věci, vaše modlitba nebude Bohem přijata, nebude platit. Tyto i další věci muslimské věrouky jsou pro naše nosiče samozřejmě mnohem důležitější než osud celé expedice.
Má-li být úspěšná, musí při jednání s nosiči všechny aspekty jejich víry vzít důkladně v úvahu. 95% obyvatel Baltistánu jsou šíčtí muslimové. Okolní hory jsou mladé a nestabilní. Každý monsun vede k posuvům půdy, se kterými se musí řidiči i pasažéři denodenně vyrovnávat. Ani silnice vysoko v horách nebývají jasně definované, ale brzy i auta přestanou být dostupná a dál je třeba jít jen po svých. Na cestu ke štítu Kapura vyrážejí Marek Holeček s Janem Doudlebským. A hned z kraje přicházejí první problémy. Takhle o nich mluví jejich kamarád Jan Kreisinger. Když člověk má pocit, že umírá, tak mu proběhne hlavou během vteřiny celý život. A musím potvrdit, že něco podobného se přihodilo i mně, než jsem teda ztratil vědomí při pádu do zhruba 20-metrový trhliny. Je to tak veliký šok. Během vlastně prvních okamžiků si uvědomí, že je pravděpodobně konec. Začne si uvědomovat, co je, a pak se mu začnou vybavovat ještě další věci. A mě se třeba vybavil Filip Šilhán. Zajímavý, protože ten zahynul právě při pádu do trhliny. Ještě bych dodal, že vlastně tu cestu na Meru jsme vylezli na jeho počest. No a když si uvědomím, že ten okamžik od toho protržení té sněhové pokrývky na té trhlině, jelikož byla zasněžená, do okamžiku zatmění se před očima mohl trvat tak dvě vteřiny, tak mě proběhlo docela dost věcí v hlavě. No a dole teprve, až když jsem se probral ke svýmu překvapení, tak jsem zjistil teda, že jsem si zlomil nohu. Nicméně měl jsem to štěstí teda, že se mi nic jiného nestalo a že se mi to stalo navíc v takové části hor, která byla poměrně frekventovaná. Bylo navíc pěkný počasí, takže ta záchrana nebyla až tak komplikovaná. Každopádně je bezpečnější postupovat po zrádném ledovci neznámou cestou uvázání. Na obzoru je možno spatřit 7654 metrů vysoký vrchol Čogolízy, kde slavný horolezec Hermann Bull zmizel beze stopy v roce 1955. V těžkém mixovém lezení, tedy tam, kde se střídá skála s ledem, hledá Jan Doudlebský malé chyty, které nestačí pro ruce, ale ostrý hrot cepínu se na nich udrží. Skála pokrytá tenkou, odlukující se vrstvou vodního ledu, není lehkým terénem.
Cepín a mačky nejsou určeny pro skalní lezení, ale přesto i tady se jich dá rozumně použít. Jištění vypadá věrohodně a úzkým skalním žlábkem se zatím neřítí laviny. Je to tady totálně dobře zamotaný. Laviny, to je fenomén sám o sobě. Jedna taková poučka horolezecká říká, že když se na vás řítí lavina, tak se nesnažte utíct, protože to nemá cenu a pořádně si ji prohlídněte, protože to je poslední, co kdy uvidíte. Ta přírodní síla, která je nakoncentrovaná v těch tisíce tunách vlastně ty sněhové hmoty, ty zmrzlé vody, která se řítí a zrovna nejste opravdu v tom přímém spádu jako ty laviny, tak je kouzelná a já ji vždycky rád pozoruju takovým tím zděšením a na druhou stranu radostí. Jo. Je to takový ten efekt, kdy se bojíte a zároveň jste ohromený. Takže lavina je prostě jeden z úžasných ukazů. A nicméně dávat si na to pozor a zkusit to eliminovat je alfa omegou. To znamená naučit se vnímat, jak ten sníh je v tu chvíli pevnostně, jaký možnosti tam hrozejí, kudy ty pády lavin, vlastně ty sběrný žlaby, kudy jsou a kudy vlastně se musí rychle proběhnout, aby člověk eliminoval vlastně to nebezpečí, tak tím se vlastně dává i tu šanci na to potom samotné přežití a i úspěšný buď výstup, nebo návrat. No. Takže laviny sami o sobě, já když je neuvidím, tak nešťastný už nebudu do konce života, nicméně vím, že v horách je to prostě běžný proces a setkávat se s nima budu. Dobrý den. Náš krásný domeček. Tyjo, to půl na půl. Bydlení na kapuře není žádným komfortem. Na firnu je už lezení příjemnější. Dlouhé ledovcové šrouby sice v ledu drží, ale přece jen nepřinášejí ten kýžený pocit jistoty. Je třeba si uvědomit, že jištění v ledu je tvořeno kovovými předměty, jejíž zahřívání přispívá i teplota vzduchu a hlavně slunečního záření. Kov se zahřeje a teplo se snadno roznese i na části uvnitř v ledu. Šroub pak v ledu vytaje a přestane držet. Je-li sklon svahu nižší a jsou-li přítomna fixní lana, může druholezec postupovat vzhůru jen za použití jimaru, zvláštní pomůcky umožňující posun po laně jen nahoru. Stálý sesuv prachového sněhu nepřináší pocit jistoty a zajisté se v něm špatně leze i dýchá. Horším nepřítelem je ale výška a nedostatek kyslíku, který může způsobit horskou nemoc. Do značné míry se dá ovlivnit průběh horské nemoci, ale je-li člověk vystaven vysokým, extrémním nadmořským výškám, zabránit horské nemoci se nedá. Hlavním nástrojem pro prevenci horské nemoci je aklimatizace. Správný postup aklimatizační, který souvisí se strategií výstupu a je dán cílovou horou, podmínkami, ve kterých se ten výstup bude realizovat, klimatickými podmínkami, samozřejmě organizačními možnostmi té výpravy, ale každopádně zásady aklimatizace jsou pořád jenom jedny a neměly by se měnit, neměly by se opomíjet. Jak vysoko se dostanu, jak rychle
a jak dlouho tam setrvám. Tady existuje přímá úměra mezi horskou nemocí a těmi faktory. Čím rychleji, čím výš a čím déle, tím hůř. Ano, tak jeďte, ano. Testy na odolnost organismu proti nedostatku kyslíku musí projít zejména piloti a hypoxie se simuluje ve zvláštních barokomorách. Tady se měří schopnost mozku správně reagovat na vnější podněty a v případě letců i plnit odpovídající úkoly. Lidový mýtus praví, že poměr kyslíku k ostatním plynům ve vzduchu je ve výškách jiný, že je ho tam v poměru méně. Není tomu tak. Poměr zůstává stejný, jen tlak vzduchu je menší a vzduch je tedy řidší. V 5000 metrech je oproti hladině moře vzduch o 50% řidší, tedy i obsah kyslíku je poloviční. V tuto chvíli zahájíme hypoxickou demonstraci. Bude to výstup do 7,5 tisíce metrů. V průběhu té demonstrace budu chtít, abyste dělal test, který v rámci hypoxie ukáže vaši výkonnost. Při sestupu potom budu chtít, abyste spolupracoval, aby nedocházelo k potížím ve smyslu barofunkčních obtíží, aby vás nebolely uši. Včas mi říkejte, jak se cítíte, abychom neměli potíže. No, dobře. Ani počasí Márovi Holečkovi a Honzovi Doublebskému pod vrcholem Kapury příliš nepřeje a viditelnost se zhoršuje. Tak takhle vypadá vrchol, ty vole. Bílý. Bílá nicota. Bílá nicota, ty vole. Zase zapadáváme sněhem, ty vole. No. Jako loni. Ty vole, to je v prdeli, ale to je zase tu samý deja vu. Akorát, že tam jsme byli trochu vejš a sněžilo trochu víc. Tak, tady je kurva habraní jsme. Čají jako z čajovny, ty jo. Hromada cukru. Musíme udělat obřad správně. No. Oj, myklíky, myklíky. Jde nám pitlík. Pitlík. To je součástí obřadu, prý vždycky. Mhm. Ježiš, komu. Sežerou radši. Ty vole, jsem opuchlej zase, ty vole. Koukej. Co nechlastali? Bylo by chybou si myslet, že motivací lesců je jen zdolání vrcholu a vše se koncentruje na techniku výstupu. Herbert Tichý, Erik Shipton, i další himálajští prvovýstupci viděli hory i perspektivou poezie a metafyziky. Není divu, jsou přece blízko Bohu.
Také Mára Holeček se horám vyznává. Sny, které mě ze spánku budí, jež skládám ve chvílích bdění, nasazují oprátku bez možnosti úniku. Jsem pod horou zvedající se k nebi, tou známou z dlouhých nocí, kde tichá prosba k vršku letí. Smím? Místo odpovědí jen nejistota se směje. Zkus, však uvidíš. Co na oplátku za vsásku nejvyšší zážitek či zatracení, slunce nebo tma. Vždyť touha pohledu ptáků, jak žhavé uhlíky pálí a nedají mi v klidu spát. Kakoušek, tedy ho miluju. A už jsem zase vytáhl až takhle vysoko. Tak já mu dám opičku. Tak, a půjde se tu ještě kakoušek číslo 2. Stejně dobrý kakoušek. Holko, za chvilku bych chtěl být u tebe už doma. Papa, miluju tě. Ty jo, tady jsem se vypál jako svíje. To převěj, to bylo hrozný. Tak máme tady další, ty jo. Vidíš druhou stranu konečně. No. Asi tam je léta šíbet, ty vole, no, ale spadnou, ty vole. Z toho bude trezorová záležitost. Možná taky ne, možná se to někdo odvysílá. A chtěli bychom poslat otevřený poděkování, nebo respektive pozdrav komunistické straně Čech a Moravy. Ano, ano. A je to otevřený dopis. Ano, teda. Otevřený dopis nebo takový přání. Inu, marná sláva, ale nedostatek kyslíku v nadmořské výšce 6200 metrů už asi ovlivňuje i mysl a soudnost našich horolezců. Není se čemu divit, i euforie hraje svoji roli. Tak jak se ti to líbilo, Ondřiku? Super, kromě tý včerejší noci. To je pravda, ještě nás čeká sestup. Jsi se taky bál? Hodně. Úplně popupkovaný. Při sestupech zahyne na některých osmitisícovkách více lidí než při výstupech. Snad je to tím, že euforie z dosažení vrcholu otupila pozornost. Pocit naplnění, potvrzení své vůle i formy vede ale také k úvahám, jak se tahle horská krása zobrazila v islámu, místním náboženství. I prorok Mohamed musel mít k horám blízko, když v Koránu veden Aláhem píše: A zemi jsme rozprostřeli a po ní pevně stojící hory rozhodili a na ní vyrůst jsme dali druhům všem překrásných rostlin.
On umístil na ní pevně zakotvené hory a požehnal ji a rozdělil na ní potravu ve 4 dnech pro všechny prosící rovnoměrně. A vztyčil na zemi hory pevně zakotvené, aby se s nimi nekývala, a učinil na ní průchody jako cesty. Snad jimi budou pocestní vedení. Bongo! Ty paši se na čele červenýho a ty na displeji, víš. A přemíra radosti a euforie je cítit i z tanečního vystoupení vítězné dvojice lezců v základním táboře. Plynulo dlouhých 5 let a Mára Holeček je opět v Baltistánu. Tentokrát se svým starším přítelem a vynikajícím horolezcem Zdeňkem Hrubým. Míří na 8000 Gašer Brum 1. Mají za sebou už 4denní pochod z Askole a právě je zastihujeme v táboře na křižovatce ledovců Godwin Osten a Viň, které dále splývají a tvoří ledovec Baltoro. Toto krásné místo, ze kterého je možno vidět 4 8000, nese jméno Concordia, podle slavného pařížského náměstí. To je poslední slepička. Z Concordie je to ještě pěkný kus cesty do základního tábora pod štítem Gašer Brum 1. Čekáme tady v takové díře na neodvratitelné. Přijde smrt nebo nosiči, tak nevím. Tak jsem zpátky pod kopcem, no a uvidíme, co se bude dít. Tak doufejme, že samý dobrý věci. Po druhý, pod Gašer Brumem 1, tak doufejme, že tenhle ten už počinek bude taky finální. Snad tentokrát budeme už úspěšný a nebudu zase muset vracet třeba po třetí. To bych fakt nerad. Takže Gašer Brum 1, náš novej, nebo náš staronový projekt, a uvidíme, jak se s tím popasujeme ze Zdendou. To je zatím všechno, basecamp máme postavený, všichni jsou zdraví, takže teďka můžeme startovat. Na korejce se tě raději ptát nebudu. Na korejce se mě ptát. Ale mají dobrou lopatu. No. Ale to je proto, že to je americká lopata. Jinak, až vylezeš ven a můžeš tady nakamerovat Blackjacka. Trošku zavátý. Tak jsme se dohrabali po vlastně 2 dnech chůze do 6400 metrů. Tady nás nečekalo nic moc milýho, protože
přišly poměrně velký vánice s vichrem a bohužel i smutné zprávy ze zhora z kopce, kde si to vyžádalo několik lidských životů, což nikdy není moc dobrý na start a doufám, že už se to nebude nikterak tohle číslo zvětšovat. Když to dobře dopadne, tak zítra ráno vystartujeme směrem do takzvaného Camp 3, což je 7100 metrech. Tam si lehneme a budeme čekat na příchod červených krvinek. Pak se běhneme dolů, no a další se ještě dozvíte. Takže v tuhle chvíli sedlo Gašem Brumla, 6400 metrů. Někde za zády mám Čínu, před sebou koukám do Pakistánu, do nádherného Karakoramu. Zatím vše, raport ukončen. On žere. No, pořád. Žere. Protože já mám rád bříško. Ty máš rád bříško. Tady nenechám o něj připravit, tak v starších horách. Stejně jak o něj přijdeš. To je více méně jasný. Vidíme. Všechno je v tlapách koček. Co bych si přál? Bych si přál, aby nenapadl ten svinec, protože nevím. Ale nebudu tady honit obuška z pytle ven a dále bych si přál nějaké dobře placené pracovníky, kteří by nám to tady udělali za nás. K tamhle tomu se říká japonský kulár a já jsem to před 4 roky vlastně vylezl solo jako poslední výstup vůbec sezóny, když se nikdo nebyl, takovým hlubokým sněhem. A představte si tenhle ten strejda, co tady se mnou je. Tenhle ten strejda, ten už to vylezl a co to řekne sám. Já se nemůžu. Teď jsme přišli na to s Marouškem, že to bylo před 17 lety. A udělali ten první kdabu. Jsem si nemyslel, že je to ten nejhezčí kus světa, který znám. No a pak jsme tady šli před těmi 4 lety znovu, protože jsme nahoře stavěli kemp na aklimatizaci. Ani tehdy jsem si nemyslel, že je to ten nejhezčí kus světa. Zdá se, že si to nemyslím ani teď, ale to se dá dělat. Nicméně udělal tady jeden z prvních dublů, to znamená Gašebru 1 a Gašebru 2 spojil na jednu. Tak to vidíte už, co se dělalo před 16-17 lety. Hrůza, děsný. Naše aklimatizace do 7000 japonským kulárem. Počasí do teďka bylo docela dobrý a pár dní se pokazilo. Tak snad se to zase vylepší. Gašo Brumla, 6400 metrů. Jednou by se mohlo zdát, co tady děláme znova se Zdeňkem pod Gašo Brumlem, když oba dva máme vylezený ten kopec a je to úplně jasný. Prostě je tam překrásná linie, kterou chceme zkusit dokončit a když Pán Bůh dá, tak se to podaří. Doufejme, že ve zdraví. To je vlastně nejdůležitější. Jinak je to úplně jedno. Ale otázka na to, proč nejdeme na jiný kopec, který ještě nemáme vylezený, tak je úplně jasná. Protože tady na to lze vylíst takovou krásnou cestu a to je daleko lákavější, než opakovat třeba tisíce výstup už na nějaký 8000 kopec. Tak. Už by to ani z toho smohlo přijít. Tady Maroušek bojoval o život. No, 7100 metrů. Normálně tady bojoval o život. Večer jsem se zapři do Brca sil, to už tady zde nabil. A mě byla zima, ale byl mě naštěstí zahřál. Naštěstí mě zahřál, zachránil. Takže to bylo dobrý. Teď si užíváme takovýhle panoráma tady. Okolo. Nikdo nikde. A my máme aklimatizaci za sebou, nebo aspoň teoreticky tu první část. I když je hora lezena bez nosičů a bez budování postupových táborů, vypadá pohyb horolezců v terénu zdánlivě chaoticky. Z aklimatizačních důvodů vystupují nahoru, vynášejí něco zásob a opět se stupují dolů, aby po odpočinku znovu zamířili vzhůru.
Někdy člověk ani nechce věřit zprávám o hrůze hor, o vichřicích, o lavinách, o množství mrtvých horolezců a o extrémních situacích. Tahle selanka spod Kašerbrumu vypadá spíš jako mírumilovná procházka. Inu kamera většinou jede, když je hezky, a když jde o život, není na filmování ani pomyšlení. Vše dopadlo dobře. Jsem tady normálně náhradní mrtvá. Ale na čekačku, takže o to přijde. Na čekačku zatím. Je tam přetlak. Mně se nemělo říkat fuj, fuj, fuj. To vypadá jak dolomit. Konečně skončila protivná klimatizace, což znamenalo vylíst do 7100 metrů a tam si udělat takzvaně za dobře s červenýma krvinkama, což se nám zadařilo. No a v tuto chvíli svaleno dolů do base campu, dáme si tady chvilku voraz, pořádně se nadlábnem a vyrazíme na tu stěnu za náma. Doufujeme, že nám ještě počasí k tomu pomůže a že nám dostá dostatečně velký prostor na to, aby jsme se tam moc netrápili, aby nám nebyla moc velká zima. Případně, aby přes nás nelítaly laviny, jako to bylo do teďka v japonském kuloáru, kde přes země i přes dendu minimálně dvě přiletěly přes hlavu a nebylo to nic moc příjemného. Umejeme všechny zatuchlé věci a vyrazíme znovu naškrobený na bál na Kašerbrum 1. Ukážu vám, jak se balí do takové velké stěny, jo? Jak je to náročné. Jo, tady se dobíjí všechny věci, abyste vůbec měli na co koukat, protože jinak by veškerá elektrika došla, takže Goal Zero mi tady zprostředkovává elektřtinu. Tady mám jedny epesní botičky, batužek, botičky do botiček, krásný jeden stan, jo, rabík, opravdu pro dva lidi jak dělaný, rukavičky jedny, rukavičky druhý, rukavičky třetí, péřový program. Tady to, na tady se zastavím, to je důležitý, protože tohle sto i přes moji pečlivou kontrolu jsem pořád našel v kapse napsáno, že třeba se to v 50 jazycích nesmí tento produkt žrát, jo, takže to jsem musel všechno vylikvidovat, protože to mě vždycky točí tohle. Takže tohle se třeba v čínštině, že se nesmí žrát, tak. To je, najdete v každý kapse bundy. Tak, nějaký membrány, mačky, nebo takzvaný železa, spacáček epesní, kde opravdu můžete čekat jenom rozkošné zážitky. Vařič, jetboil, to vyndávat nebudu. Tady nějaký nářadí pro to, aby jsme se cítili jako horolezci. Takzvaná pupeční šňůra mezi dvěma horolezci. No a tohle to je takzvaný krumpáč na okopávání brambor. No a když už jsem to ukončil, tak ještě ke všemu potřebuju samozřejmě jídlo a svýho parťáka. To vám ukážu, to je můj parťák, Zdenouš. Já jsem tady úředník na výletě. To je úředník na výletě, ale po každý stejný úředník na výletě. Někdo ten úřad musí dělat všechno. To je jasné. Já tady píšu všechno. Všem. Tam se pracuje a tady se píše. No a to je všechno, tak si my vrážíme. A tady k tomu nám hraje konečně kvalitní hudba. Pakistánský Big Beat. Počasí se konečně umoudřilo a
Takže s Dendou jsme tady v takovém advancu, těsně pod nástupem vlastně na Gašebrum 1. Tak uvidíme, no, máme zbaleno na 6 dní. Doufáme, že to bude rychlejší, pak hlavně budeme rychle balit už domů a odsaď mizet, protože jeden i druhý to už máme. Se těšíme spíš do Čech. A uvidíme. Takže dneska v noci, když to půjde, z 5. na 6. startujeme. No a v samotné stěně předpoklad je 3 dny, kdybychom tam měli bivakovat. 4. den teoreticky bychom měli už jít přes vršek, když všechno dobře dopadne. No a pak už bychom měli být na sestupu, to znamená kolem 12. by mělo být všechno u konce. Pokud si myslíte, že v horách zažíváte vedro, teda zimu, tak tady je jasný důkaz, že toho tak není. Zjedství je dřina. Je dřina. Hrozně. Já jsem se zbudil, musím jít někam do čerta, neznám proč. Já se pochlubím maminkou, protože jsem si vzpomněl vždycky, když jsem zbalil bagel a jel jsem někam a ona říká, kam jedeš? A já říkám, do Tater, mami. A ona říká, nebereš lano, vidže ne. Ten, cítíš tam ten paradox? Místo, aby to lano bylo ten symbol toho bezpečí, tak pro ně bylo ten symbol bezpečí, že to lano neberu, tudíž tam nepolezu. Dobrý, co? On řekl, hele Máro, prostě není mi dobře, necítím se dobře, musíme jít dolů. V tu chvíli vůbec není žádná diskuze, jde se dolů, protože lezení je zábava, sice hodně nebezpečná, ale krásná, ale na druhou stranu je to i oslava života, takže to, když jednou se nevyleze, tak se vyleze příště, že jo, na kopec, to je úplně jedno. Takže já jsem říkal, jasně, tak jdeme slaňovat. No a pak nastal jeden moment, který v životě moc každý dobře z nás známe, který ještě tady jsme na téhle planetě, že se sejde náhoda s neštěstím, přesto tady žijeme, už den, kdy to znamenal fatální průšvih a bohužel ukončení jeho života na téhle planetě. Nicméně, co se týče mé mysli a spoustu dalších lidí, který oslovil, takže je dál, což je nádherný výkaz excelentního člověka, což byl právě Zdenda Hrubej.